Takže z tohoto včelstva jsme z 4-nástavkového jsme udělali teď pro jaro 3-nástavkové, protože ten jeden nástavek byl stejně prázdný, takže v podstatě zbytečný. Byl to ten horní nástavek se zásobami. Teď vidíte, že ten původní nástavek, který byl třetí od spoda, tak je teď dole, úplně na dně. Tam jsou zásoby. Zásoby, které včely dosud nespotřebovaly za zimu. Ty dva nástavky, ve kterých byl včelí chomáč a které byly i první a druhý od spoda, tak jsou teď nahoře. Je to druhý a třetí od spoda. V těchto dvou nástavcích je teď včelí chomáč. To včelstvo je velice silné, je přes dva nástavky už v této době. Vidíte, že včely už jsou teď vidět nahoře. Toto je v podstatě cíl této základní předjarní prohlídky. To znamená dát včelí chomáč pod strůpek, aby byl v nejvyšším bodě úlu, tedy v místech s nejvyšší teplotou. Včely teď zaženeme kuřákem lehkým pokouřením a přikryjeme fólií, která je v této době důležitá, aby se na ní srážela voda a včely, kdy je ještě venku zima, nemuseli létat pro vodu, kterou teď budou potřebovat pro plodování. Tady vidíte, že vítr je velkým, nechci říct nepřítelem, ale ne úplně kamarádem včelaře. A včelstvo zakryjeme. Já používám ještě jedno mezivíko, kde je vzduchová kapsa, která působí jako izolant, a na něj přijde klasické víko s polystyrénovou vložkou. V tuto dobu, tedy kdy ještě nemáme jistotu stabilních teplot, je potřeba, aby bylo zateplené hlavně víko, aby včely jakoby visely na teplém víku. Takže tím jsme včely dostali pod strůpek. Když teď přijdete na včelnici, odevřete víko na úlu. Pokud včely plně sedí už pod strůpkem, to znamená, že je vidíte, že jsou roztažené velmi hustě přímo na vrchu plástů, tak úl můžete nechat tak, jak je. Pokud horní nástavek, ten nejhornější, není obsazen včelami, to znamená, že se tam ještě neprokousali zásobami, je potřeba jej dát dolů a celý ten spodek vlastně tak, jak je, o ten jeden nástavek zvednout nahoru, tak, aby se hnízdo, ten včelí chomáč zimní, který tam pravděpodobně je, dostal nahoru do nejvyššího bodu úlu.